Pojďte se mnou do šantovky pro mystery balíček. Upřímně, netušila jsem, co čekat. Když jsme přišli ke King Cholis, už tam bylo docela živo. A jak otevřeli, všichni se nahrnuli lovit svoje překvapení. Tady už jsem já dostala svůj balíček, ale samozřejmě jsem začala okukovat i ostatní balíčky, protože člověk má pocit, že ten nejlepší je vždycky o kus vedle. Tak co myslíte, byl uvnitř jackpot nebo totální fail? Tak holky, co jste si našli balíčku? Názor. Já jsem spokojená, jako za ty peníze to asi myslím, že jako normální. A ty? Já jsem si koupila 2 balíčky, jeden teda premium a to mám sadu na nechty. Aha. Nápleky na uklízení doma, abych mohla vytínat. To je zase prakticky, ale... Já si myslím, že to je praktické, ale asi bych ocenila i něco jiné. A tady už si já nesu svůj balíček a jdeme rozbalovat. Jdem to rozbalit. To je něco do počítače. Já tomu nerozumím, ale můj manžel tomu určitě rozumět bude. To jsou asi plavky, bych řekla. Tak tohle ovšem, to budu nosit tak za 40 let možná. Topánky. Kvečáčinkové. 38, já mám 39. To bude. Kraťásky. Tak to. To je až když jednou pojedu na ten Tomorrowland. Další gatě ze Zary, ale jako je to pro 11 až 12 let, to jsem trošku... Šaty ze Zary. Zara. Sluchátka? Co to je? Už to je duša, ne? Krásné. Nabíječka? It's all. Ale ty topánky? A verdikt? Je to buď totální jackpot nebo random chaos v krabici, nic mezi.